Počujeme sme... Co sme? My sme oranžoví, aha. Lag je flux, kurva! Kurva! Lag je... Ty piče, tak to sem tak na minulé šedlo. Dobrá. Stabilní 60. Pojď, ty vole, ty si noobás. Pičo, nevezmu boost. Ty hlavně nevezmeš ani ten balón, vole. On si ale má ty styl, on mu to vykryl. Měl bych asi tam jet, co? Ty pičo, nestíhal jsem. Jo, poprvé tady přihraju na... No. Jo, no, to je pravda, no. Poprvé to přihraješ, vole, já jsem někde pič. Co to je? Kde to zná? Nevím, asi jsi vybral špatného playera do týmu. No. Že to květně dřív, než něco nakůbeš. Že co? To květně dřív, než něco nakůbeš. Že co? Počkej, co jste říkal? Že to vypni dřív, než něco nakůbeš. Nakůbeš? Co to znamená? Já nevím, já jsem se myslel, že jsem celý vymyslel, že to je nakládeš. Co, hej, kamo, ty si kokot. Nakůbeš, nebo nakládeš, nebo... To už jsem myslel, že to nějak zahrnul. Sorry. Prosím, prosím. Je tam. Nice. Asi budu muset vyměnit auto, mi se s tím špatně hraje. To já jsem na to ten nezvyklý, jo. Co? Podívaj se na Pražáka, nezvyklý. To je pražský? Tak ty vole, zarec. Co? Jako, za nezvyklý zdarec? No ne. Pražák, vole. Píči! Nechceš jít zrovna do Starbucks na kafíčko? Kafíčko. Kurva! Tak pojď tu nahrávku, co jsi mi sliboval. Nice. Nice! Nice. Ty jsi zmrdej. Já jsem zmrd? Ty jsi si tam už dával, ne? Teď by se z toho ani netrepil. Teď se čum, čum. No, ale to jsem ti do toho odpálil. Pak ještě z mě ty to, no, ne to. Fuck you, Dexter. Jeď. Já si musím mít fakt vyměnit to. Já si taky dám to staré, jo. To není možné. Pojď to nahrej. Ne, já nestihnu bloknout. Ty vole. Zase to buglo. Tak kolik to tam buguješ? Mě tuší. Oh no. Ne, na to nejsem zvyklý, na ten Batman. Tak pojď to ale. To je z... Ty pičo. Kde jsi byl? Kde jsi byl? A co jsem měl s tím udělat, pičo? Nahrát to víc do brány? Asi možná odbourat toho, kdo na to jede, ne? No a když jsem za ním někde, vole. Ty pičo, ale... To tam zachráním, vole. Trochu aspoň. Má boosta. No ještě, že vyhráváme, jedu si pro boost. Yeah! Pojď! Ten je na tebe! Jo. Ty
Sorry. Píč. Sorry. Očekávám Division Down. Proč? Jak máme otečko, to vyhrajem. Aha. Tak sorry, já za to nemůžu, neměl jsem si brát nové auto, neměl jsem mi to ani říkat, vole. Já jsem ale si říkal, že si jdu dát nové auto, vole. Ne, ty jsi mi to říkal, že už mám udělané to auto. Dělej! Prázdná brána, tam nejsi. Tak nic, zkusíme. Ty vole. Pojď jo, pojď, ty vole, kde píča, jsi? Píča, jsem byl vzadu, vole. Kámo, tak zůstaň radši v bránce. Jsem ti to říkal. Wow. To ani nechtělo. Ne! Kámo, viděl jsi, co jsem udělal? Pojď, poslední nahrávka. Mažu tam, pojď. Ne! Kěru. Naposledy do toho auto. Jsou bez boostu, pojď. Nech. Ty pičo, tak ten byl daleký. Jsem bez boostu. Ty pičo. Vy se dva umíče, já dostávám. Ty vole, to nemůžu být. Proč mi to říkal? Easy. Division down. Nejsem. No taky ne. Držíme se na čtverce. Do menu a rychle to staré, vole. Rychle garáž. Ještě něco na klube, ale já jsem to říkal. Nová čapka. Už jsem v pohodě. Možná si dám jinačí vlaječku. Už jsem tady v pohodě, ale ještě se nestavím. Ale možná radši ne, nechám to jak je to. Zastavím si zase. Jedeme rang up, tak freebie snaž se. Carbon fiber. Poslední a pak zase půjdu away do 7. Že co? Zase pak půjdu away do 7. Že jdeš spát do 7? Že půjdu away. To znamená? Chvilku pryč. A pak zase 7 můžu zahrát. A proč jsi o 7 pryč? Musím pryč. Co? Musím rychlý away dát si. Tak to asi nechápu. Jinak, budeš tady v 7 prostě. Já nevím, vole, nebudu hrát asi teďkom. Co je? Nevím, nechoď pryč v 7. Takže po 7. Co? Takže po 7, dávno. Po 7, po 6, ty píčo. Teda po 6. No, teďkom půjdu pryč, v 7 zahrání. Ne, budeme hrát doteď, vole, do 7 budeme hrát. Zase nebudu hrát tady, vole, do 8:30. Hrám? Není. Takže do 8:30 jsou lepší hraní, no. Co? To je lepší hraní. Hovno, tak já už asi pak nepůjdu s tebou. Jakože budu noobit nebo co? Ne, to že tak jako, to je jedno, já půjdu hrát asi něco jinčího stejně. Pojď hrát, vole, tak do půl, aspoň do půl 7. Chceš dohrát na důl? Proč? Musím. Kam jsi šel, vole, kam musíš, vole? O půl si dávám odkázek. Co? O půl si dávám odkázek. Ty jsi nubas. Jsem to nepřestřelil. Kurva. Ty jsi nubas. Pojď. Ty jsi nubas. Jsem nevím, jsem nestíhal ani dělat.
Ty pičo, tož toto bylo moc, no. Thank you. Kamo, pojď, co se rozkýlil, nechoď nikam. Tož 7 dáme. Honit můžeš až 7. Tož nedhoním, no. Oh my god. Pojď. Díky. To se zagrebal. No ty jsi tak možná zaluzil. Nebo zalamil. No pojď. Ty synu. Hej, píčoj. No pojď ho. Řík, ježišmarja, ještě to na pohodky. Jo. Dobré, nejdeš nikam. Na 5 minut aspoň. Tak dáme 3 hry. 3 hry a to musíme vyhrát, vole, a budem ranga. Řík, jo, tak půjdu na 5 minut. Pojď, řekaj, ani hovor nevypnám, hned dojdu. Že co? Čau, mi vezme boosta, vole. Ty vole. Prý. Ty vole, aha. Ty jsi kokot. Jsi to neviděl? Jsem neviděl, že to pohletí do brány, jo. Tak, hej, ty nemáš bolkam? Ne. A proč nehraj s bolkamem? To jsem si dal challenge bez bolkamu dneska. Aha, tak to se pak nedívalo, že jdeme dolů s rankem. Jako, musím se naučit bez bolkamu. A proč? Však je to největší bullshit bez bolkamu. Ne! To si až srandu, ne? Jo, tak chtěl bych vidět tebe. Ani jednou jsi mi nenahrál, vole. Děláš srandu, ne? To tak lůznout, ty vole. Že lůznout, vole. To tu skinním píčo víc než ty. Nemám teď čas. No, je to v píči. Řekl míči, jo. A píči to nebylo. Clear. Nice, co to bylo? Nahrávka? Ne. Možná pro ně tak. Však, ček, tak nahráváš jenom ty. Pěkně, krása, freebie. Krása míči. Pěkně freebie. Ty jsi měl být brantle. Jo? Aha. No, další ani nejdu píčo, nuberská, jo. Jo. Možná tak u tebe. Že mě není. Kámo, nahraješ jim před brankou a nuberská. Mám 410 skóre, jo. Protože jsem ti 2 góly nahrál, Ani jeden. To jo, vole. Assist, běž jo, jeden. A jednou jsem ti nahrál já. Běž spát. Čum, jak je tam, jo. Jo? Ty jsi noob. Noobs. Mě to tak běží, jo. No, jdu pryč asi, jo. Dobré, vole, tak já za to nemůžu, že jsi to posral, vole. Hej, kámo, nahraješ jim před branku a říkáš, vole, že za to můžu nahrát. Easy. Tak, jdou. Easy. Přestaň řvát, vole, debile, a začni hrát. To je rychlý lose, vole. Ty jsi kokot, vole. Ty pičo, tam dají 3 golášky, vole, během minutky. Tak já za to nemůžu, že, vole, neumíš hrát. Nahraješ jim přes branku, vole, před její, před naší teda. Píčo, jsem vynubil, no. Však jak se víně. Teďkom, další si... No, jdu pryč asi. Dobré, zdarec, už se neukazuj. Ty píčo, jak je rychlý růst. Ty jsi dobrý kokot, vole, co jsi tam jako dělal? Ty jsi branký, vole. Aha, tak proč jsme si to neřekli na začátku? Co? Jak mám vědět, vole, že... It's easy. Pičo, zavři hlubu, vole. Mám, jestli pátý, tak jdu pryč. Dobré, už jdi zrovna, však je to prohrané. Když se neumíš snažit, vole, neumíš vyhrávat, neumíš hrát, tak vole... Půznou zrovna, piče. To nám dá 4 golášky za minutu. Zavři hlubu, vole, tak si kokot, tak já nemůžu za to, že neumíš bránit, vole.
Nebo aspoň střílet góly. Já vím všechno. Tak mě nahraj. Jo. Co ty piča? Díky za nahrávku. Jo jo, pohoda. Řekl bych, že úplně první, co si možná tak chtěl. Ne. Každou nahrávku já vždycky chtěl. Chtěl bych vidět, vole, co bych dělal, teda, co bys dělal, kdybych byl v bráně, vole. Když se tak akorát lůzí. Čumek je tam, vole. To jo. Tak ho tam stré, vole. Čumek je tam. Ne, do píče. Ty píčo, lůzneš taky balóny. Ty vole, zavři hubu, ty mi máš zrovna co říkat, vole. Díky. Tak teď je u nás, vole. Ten je tam, je tam. Ty jsi kokot. Nech mě pro... Tak si pičo, dělej co chceš, vole. Prostě jsi kokot. Pojď. Nice. Pěkně jsem si obehrál, čum na to. Jo no, jeden. Dva. Druhý, no, jo no. Hej, co to je za DLCčko, že má ty brýle na střeše? To šlo získat, takže to nejde. A jak to šlo získat? Division 4, easy! Tak pojď, říkal jsi 3. Teď čekám 2 minutku. Že co? Hned jsem tu. OK. Tak. Got a question, if you'd hear me out, I wouldn't fancy you, never had a chance, so tell me straight, I won't go, this is our time now, I'm sure, make no mistake, that we are closer than afar. Thank you.
jsem tu. Dan? OK. Dablos. To o půl to musíme dohrát. Co? Půl to musíme dohrát. Proč? Že si dávám odkázek. Všechno máš tak na 5 minut, ne? Jak dohrám, tak si dohrám. Že co? Jak, do, jak teď zas numery? Zas nahraju! Tak máš říct, vole, tak já nevím. Co předtím jsi říkal, že jsem v brance, tak jsem byl v brance. Kam a teď, vole, že... Tak piče, já nevím, vole, já už asi ti sednu na to s tebou. Teď... Tady nemá cenu to vysvětlovat, prostě jsi to vynubil teďka. Jo, jo. Dobře. A pík, škoda. To jste s Dinou, ne? Tak teď jsi to vynubil, no. Prostě, no. To nemá cenu vysvětlovat. GG, Michi, GG! Nemáš zač, nemáš zač. Má to jdu trolit, vole. Proč jdeš trolit, vole? Vole, se teď potrolil. Jo, jo, jasné, tak piče nemůžu nic vynubit. Kámo, ty nubíš každých 5 minut, vole, já nic. Tak ty a vole. Easy lose. Dobré, zarec. Leavuj, ne? Nechceš leavovat zrovna? Dva golče. Že aj ty dva se dají otočit, vole. Ček daj, vole, já nechápu, vole, co ty furt říkáš, vole, ty jsi úplně kokot, vole. Aj tři se dají otočit, vole. Já, do piče. Co? Nic, vole, teďko tady, vole, projde mama, vole, začne tady, vole, telefonovat. Easy. Fakt to potřebuju. Jedině. Ježíš, ty jsi to prostě vynubil, no. Tak vole, jste byl? Já určitě ne, vole. Že já určitě ne? To bylo to samé, vole, co jsi mi udělal předtím. Prostě jsi nebyl před bránou, tak jsi to prostě vynubil. Já ti to vysvětlovat nebudu. Kámo, tohle jsi mi přesně ukázal. Co to bylo toto? Já nevím, vole, že bys třeba... Vole, to udělal ty? Že bys střílel góly? To ne, ty je radši pustíš. No. Díky, že to trolíš. Ještě jeden radu. Ty jsi dobrý kokot, vole, hej, tak proč zapínáš ranket, když to... Ty má to mysnule. Easy. Já to nemůžu, že to trolíš. No to nevím. Tak vidíš, vole, tak proč to říkáš mě, vole? Nemůžu nic vynubit, vole. No ty no. Aha. Easy. Kurva, neřvi furt do toho mikrofonu jak debil. Chilluje, vole. Neřvi, já říkám jenom easy. Easy! Easy! Když to je easy, tak já za to nemůžu. Tak se snaž, vole. Já za to nemůžu, že se nesnažíš, vole. A hned to líbuješ. Don't fire, you are new. A před. ty vole. Pičou. Jsem jenom tak nafejkoval, že to minul, no. Piče! A ty že by se snažil, vole, než to líboval? Hej, ty jsi fakt kokot, vole. Hej, můžeš mi vysvětlit, co jsi teďkom dělal před jejich bránkou? Hej, ty jsi prostě kokot, vole. Goláša. Hej, tak proč, když to nubíš, vole, tak, nebo proč to trolíš, vole, tak proč chodíš ranket, vole? Nechápu tě, nechápu. Zase jsi to potrolil, díky. Dobré, díky. Co to je, jeden na rychlý, hej, ty jsi úplně kokot, vole. Dej nám dva goly. To je rychlý lus. Já to počkej, ty vidíš pustil. Dva, já vidím čtyři. Jo, protože jsi dva teďkom pustil, vole. Nepustil. Ne, nepustil. Radši budeš afokoje, že? A řekni, že se nepustil, protože tu nejsi, vole. Že bys hrál? Že bys hrál? No, za dvě minutky nedáme píčo čtyři. Nemůžu. Zavři hubu, tak neměl jsi, vole, pustit dva. Hraní.
Píče, to jsou nějací kokoti, no a to si vyskakujou, to starou vyhrát proti mě, to jim nedám to víc. Za 2 minuty se dá dát klidně 10 gólů. No, a toto... Teďkom nevinou byl. No, ne, já si bám. Tak teď jsem to růbil. Easy. Kurva, než mi do toho furt! Ty jsi tam... nebyl, vole! Já to neřu, že to nemám ani před hubou, hej. Easy peasy, lemon squeezy. Vidíš, tak kdyby ses na to první dvě, vole, nevysral, tak už teďko máme, vole. Dva si pustil. No, 3-2 GG, no, tak to. No, tak 3-2, vole, máš ještě minutu a půl, tak vole GG los, hm? Dobré, díky. Who do I have him? I'm playing for fun. Ty vole, sorry. Pozor, pozor. Nemám boost. No, nestíhám. Tak to střel k nám, no jasné, vole. Ty jsi kokot. Ty piče, jsem posadal trošku. Piče! Nice. Třetí gol, co pustíš. Nice. Tak kámo, vole. Jsem si dal vlastňáče. Jo, a proč, vole? Já už vidím, vole, až 5-2, tak jsem si dal na 6-2. Aha, dobré, tak nejlepší řešení, že jo? Když nedám do jejich, tak aspoň donáší, ne, vole, vůbec ne. To je kokot. Ty pičo, čum, co dal? Půl? Na zpátečku ještě k tomu. Dáš. Dojedu tam, dojedu. Nejezdí tam. Uiii, máte styl. Nice. Dva máte styly tady byly. Ty vole, ne. Kurva! Easy. Díky za prohru. Division down. Já taky no. Díky. Díky, Freeby. Division down. Díky.